Lev Nikolajevič Tolstoj, dvě myši. Vznešená myš z města přišla na návštěvu k prosté polní myši. Polní myš dala svému hostu, co právě měla. Hrách a pšenici. Vznešená myš pojedla a řekla. Jsi hubená, protože tvé živobytí je chudé. Přijď jen ke mně a uvidíš, jak žijeme my. A tak přišla polní myš na návštěvu. Pod podlahou se myši dočkali noci. Lidé se najedli a odešli. Vznešená myš vedla své hosta z díry v podlaze do komory. Obě myši vlezly na stůl. Polní myš nikdy neviděla taková jídla a nevěděla, do čeho se dřív pustit. Řekla. Svatá pravda, naše živobytí je špatné. Sotva to dořekla, zatřásl se stůl, do dveří vešel člověk se svíčkou a začal myši honit. Sotva stačili doběhnout do díry. Polní myš řekla. Ne, moje živobytí v poli je přece lepší. Sice nemám tak sladký jídlo, ale neznám takový strach.